Krásný dobrý podvečer, vážení přátelé, vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání. Dnes trošku dříve jsme přizpůsobili vysílací čas tady Alitě, která se nám právě vrátila z Indie, je plná duchovní energie, takže já tě vítám tady v našem vysílání, ahoj. Ahoj, děkuji a namaste po indicku a zdravím diváky a divačky a děkuji za pozvání. Já se velice těším, co dneska zvím, protože jsme vlastně taková preambule našeho vysílání byla o tom, že je to jarní radostná předpověď astrologická, což je naprosto fantastický, protože každá dobrá zpráva je teďka dobrá, takzvaně. Přesně tak. No jinak my jsme tady před vysíláním spolu s hrůzou zjistili, že jsme spolu vysílali před rokem a mezi tím bylo ještě jedno vysílání tady s Anitou. No a tudíž se stalo asi mnohé a určitě máš i nové poznatky o transformaci, tak pojďme se na to podívat a nejdřív nám řekni, jak bylo v Indii a co jste tam zažili nového oproti tomu, co už si jako zažila. No, tak bylo skvělé, bylo to nádherný, i když ten pobyt byl velmi vlastně hektický, no hektický bylo, já jsem to tam hodně těch míst silových, a takže první část byla víc taková jakoby pracovní, měli jsme tam, zažili jsme novoluní v rybách, šivovu noc v chrámu, jo, lidé byli poprvé v Indii, ta skupinka 10 lidí, takže zároveň byli nadšení, zároveň to někdy bylo už taky hodně, ale všichni to zvládali krásně a část cesty jsme putovali právě po těch chrámech, po státě Tamil Nadu. Dokonce jsme byli na takovém poloostrově, kde je výhled na Srí Lanku, jo, kde Hanumán skákal po takových vlastně kamenech po moři, takové zázraky se tam děly, velmi silné poutní místo v Rameshwaramu. No a pak jsme se vydali do Hampy, kde je taky vlastně říše opic, fantastická krajina, plná takových památek, prostě zřícenin, ale uchvatné silové místo, tam už teda lidé víc si odpočinuli a pak jsme se vydali ještě k moři na takový relax závěrečnej do Gokarny, taky poutní místo. Jsme vlastně všude navštěvovali místa, kam jezdí i hodně Indové. Někde dokonce, kam jezdí jenom Indové, což je velká exotika, že tam běžně cestovka nějaká vůbec nejede. Takže to bylo pro mě zase setkání po mnoha letech. Já jsem měla pauzu, že s Indií samozřejmě z určitých důvodů. No co bylo nové, no tak teď jsem víc asi vnímala jsem to tak jako no, po těch několika letech zase té práce na sobě, to pročišťování, že oni jsme všichni si pročišťovali to první oko, abychom zřeli, že jak byly ty události prazvláštní, abychom to vůbec pochopili, tak možná jsem teď víc jako zřela tu Indii, tak jako řekněme víc ještě energeticky třeba to mysterium, že tam jsou na každém rohu ty vlastně šivalingami, takové jako zářiče, že, které vnáší. Teď jsem to najednou viděla, že ten Šiva je vlastně vesmírná bytost a že z těch silových míst, vždycky v těch mýtech, v těch védských příbězích, on tam vždycky takhle rukou vyzáří vlastně ten lingam a buď je tam pak chrám, nebo je to někde v přírodě. No a vlastně jsem tam nějak jako zřela cítila, že to opravdu, ono to je vlastně jako temeno hlavy, ten lingam, že to je vědomí částečně ponořené do hmoty. Takže jsem tam zažíval taková prostě požehnání. V jednom místě třeba jsme na té pláži, kde jsme žili, tak to je Om Beach, pláž ve tvaru písmene Om. Tak je tam samozřejmě nějaký ten lingam, že přímo tam v tom jako výběžku toho písmene. No takže tu vodu jsem tam plaval třeba 2 hodiny moři, teplém, že, jak kafíčko, a ladila se vlastně na ty frekvence, že i ta voda, že je celá taková navibrovaná. Takže myslím, že nové bylo, já sice jsem byla na stejných místech de facto, jako jaká jsem znala na svých milovaných místech, ale nové asi bylo to vnímání, když teď se nad tím zamýšlím, ještě se mě nikdo na to neptal, tak mě ta otázka mě tak dovádí vlastně k tomu, že zřejmě jo, to bylo takové ještě prohloubené a i taková ta vděčnost za to, že vůbec tam mohu jet a za to, co ta země vlastně nabízí. Že vůbec v nějaké zemi je to tak, jak to je, že tam to úplně otočené oproti nám o 180 stupňů a jsou tam zachované ty tradice prostě
on by se dalo říct tisíce let, ale myslím, že jako miliony, jo, že to je vlastně i ten hinduismus jako tak vlastně ani není náboženství, jo, to je něco, co zasahuje tak, tak prostě hluboko, že se to jako dotýká dušičky a sytí to dušičku, aspoň já jsem to tak vnímala, že tam nalézám to, co jsem třeba mi tady od dětství chybělo v té normalizaci, že v té realitě. No takže asi tak, no prostě paráda, jsem nadšená z té cesty a velmi vděčná. Jo. Už si to asi i víc vážím a myslím, že i lidi, ta skupina, možná proto jsme tam měli i mezi sebou hezký vztahy, i jo, ty lidi se i dobře starali o sebe, dbali jo, na to, aby to zvládli. Že jako bychom měli pocit, že ta doba uplynula, ta vynucená pauza, že nám to dalo víc pokory, prostě pokory k životu a k tomu, no, té vděčnosti, že jo, všeho i takové usebranosti, i mezi sebou možná jsme víc, jako už lidé tohoto typu držíme víc pospolu, protože vlastně, že jo, jsme měli stejné téma. No, takže asi tak, no, to je na dlouho. To je naprosto fantastický, ano, no. Je to více o té vděčnosti a myslím si, že ještě to bude pokračovat, ta vděčnost vlastně za to, že si člověk váží vůbec toho, co má, že vlastně vůbec má co, jako, co dopustí a možná, že tady jako ta Evropa ještě bude tímto tématem vláčená nějakou dobu. No a já jsem se tady mezi tím koukala na mapu vlastně, jak úzký je ten průplav mezi Srí Lankou a Indií. A viděla jsem někde nějaké letecké fotografie, že ta cesta tam pořád je, ale je pod vodou. Ano. Vlastně, jo, že ono před přibližně 11 000 lety se prostě velice intenzivně změnilo množství vody v oceánech. A vlastně mnoho vlastně roztály ty ledovce hodně intenzivně, rychle. A zkrátka najednou z ničeho nic tam, kde byla města, tak bylo moře. A ono furt se to ještě děje. Oni pořád ještě ty ledovce roztávají. A co se bude dít, až všechny roztajou, tak to tady bude zase jinak. No. No. Tak to jako je přirozený jev, jak jsem zjistila, že to se jako děje. Více vody, více vlastně hloubky, chutí šiva, má něco do sebe, více prožitků. No. Je to vtipný, protože já jsem tady před vysíláním si vykládala karty na to dnešní vysílání. Tady máme moře, lodička, ano, podvědomí, budeme se nořit i do našeho podvědomí. A s tím také souvisí právě ta krása, která nám teďka přichází v rámci astrologie, protože dochází k mimořádnému jevu. Takže nám pověz, co nás teďka následujících pár dnů čeká. No, je to za prvé zase klasicky jsme v období ryb, což není nic tak mimořádného. Máme ještě se to spojuje s tím teda, že to je doba před novoluním, období ryb před novoluním. Ryby jsou samozřejmě ta voda, taky vlastně to moře, ty oceány, ta voda takového prostě velkého měřítka, ta poslední voda. A máme novoluní vlastně, myslím, 21. večer, to už ale bude novoluní Beranu. No, takže se spojuje, ta doba před novoluním je vždycky očistná, odplavující a teď ještě teda je to i voda ještě před novoluním, jo, proto první teda úvodem bych řekla, že tento týden nebo ta doba do toho, myslím, úterý 21., že opravdu za celý rok my můžeme krásně, jak říkám, rozpouštět, odpouštět, odplavovat. Pokud jsme během toho roku zažili něco ještě takového jako nestráveného nebo zvláštního, těžkého, třeba ve vztazích, nepochopitelného, no tak teď nám to může být vysvětleno, ale ne zase tak jako úplně logicky, že nám stačí naše racionální mysl, ta se to zkouší tak vysvětlit, ale ono nám to teď může být vysvětleno vlastně z hůry, řekněme, božím pohledem nebo skrze takové, jak říkám, hovory s Bohem. A to je ten fenomén, že se vlastně v tom znamení ryb v 26. 27. stupni se skupí několik planet a prvek jeden, to znamená, bude to ten hlavní tah je vlastně zítra 16. a 17. března dopoledne, ale určitě už to působí teď, jak si tady povídáme. A je to za prvý, že se tam drží stále spojení Neptuna a Bílé Luny. To nastává jednou za 7 let a bylo přesně 7. března. A to je vlastně taková možnost hodně
pročistit, právě jestli bereme třeba i ty ryby jako takové jakoby smetiště, kde se někdy už jako nashromáží všechno možné, proto někdy je to i těžké tohle období, ten konec toho, no prostě toho roku, jakoby té zimy. Tak tam vlastně ta bílá luna pomáhá to, ty těžké věci ještě tak jako prozářit, pročistit. I jsem teda naivně doufala, že i jisté takové to podvodné, co vzniklo teda v tom roce 19, když tam byla černá luna s Neptunem, tak jsem naivně si myslela, teď se to nějak jaksi projasní, ale pak jsem dával jsem to i na Facebook, že zřejmě bude muset počkat ještě na Saturna, až tam k tomu Neptunu dojde. Ale zážitky určitě jste mohli mít, nebo já jsem určitě měla toho 7. března a ještě, jak říkám, to pokračuje, tak to je jedna dvojice, taková stabilnější, takové krásné, Neptun jinak je takový ten trojzubec, který vlastně nám pomáhá se napojit. Jo, nemůže tam teda moc být právě to ego, ta hlava, to nějaký takový to vlastní, jo, co máme nějaké představy, to všechno pustit, jo, nechat skrz sebe prostě proudit, jako když třeba pracujeme s energií Reiki a podobně. Tak a teď se k tomu přidává vlastně Merkur. Zítra se tady podívám, Merkur se spojuje s Neptunem 16. března v 18.00. Jsem si tady připravila přesné časy. To je zase každý rok, jo? Akorát už se nám to začne násobit teďko. A Merkur s Neptunem jsou doslova ty hovory s Bohem. To je prostě takový ten channeling. Merkur je schopnost se ptát, zajímat, naslouchat odpovědím. Ano, krásný. Tady vidíme horoskop zítřka, takže ano. To je jako opravdu síla, protože my jsme se přesunuli, no. Jako by se to soustředilo všechno, jako do takový jedné části, no. Jako celý ty mandaly. Jako, ano, je tam vlastně, jo, je tam teda ten Merkur s Neptunem, teda jak říkám, můžeme využít třeba zítřejší večer, jo, pro nějaký takový jako channeling, nebo jak to nazveme. A pak tu máme teda Slunce s Neptunem, to bude už dneska v noci v 0:38. A to je zase takové, že to Slunce tomu přidává vlastně to vědomí, takovou tu jako, no prostě Slunce, no to je krásně. Prozařuje. Energii, ano, prozařuje. A pak ještě se spojí ten Merkur s bílou lunou, to je zase 17. března v 7:05 ráno. A to je opět jako, že jak se ptáme, ten channeling Merkur prostě v rybách, jo, říkám, to jsou otázky spíš takového zásadního o smyslu života, nebo jak třeba opravdu ukončit, odpustit, jo, jak chápat, jak vnímat některé věci, jako bychom vlastně umírali, můžeme to trošku k tomu přirovnat, jako bychom byli na konci u života a řešili, dívali se tímto pohledem, takže tam zase může být takové jako jasná, čistá, zdravá ta informace, jo, ovšem ne tak, aby se nám to líbilo, jo, nějaká prostě z naší představy, našeho zase toho jakoby egíčka, ale opravdu z hůry, řekněme, od andělů nebo z duchovního světa, takže takové projasnění. No a pak je tu ještě Merkur se Sluncem 17. března v 11 hodin dopoledne. Ale všechno dohromady to tvoří, vlastně tady máme čtyři prvky, jo, to Slunčko, Merkur, Neptuna, bílou lunu, právě v takové, té, jak říkáš, té lajně, všechno kolem toho 26. stupně znamení ryb. A můžeme to vnímat jako takový jako portál, aspoň já tak mám k tomu takové vhledy, právě zase i přes tu Indii, protože Neptun souvisí hodně s Šivou, s šivaismem. Šiva je ten, kdo si bere, jo, se říká taker, Bůh, který může nám odebrat, když si řekneme, když se pomodlíme, naladíme, poprosíme, ať k Šivovi nebo nějak někomu jinému, že nějakým jiným způsobem, jak to my cítíme, tak může nám být vlastně odňato ty naše takové ty starosti, ta tíže, že jo, tady to, co my si jako někdy představujeme, že to musíme sami zase všechno řešit, že to táhneme, táhnout to dál, zase přetahovat do dalšího roku, jo, taková ta sebelítost, ta zahlcenost. Takže nějakým způsobem doporučuji dát si ty ruce zase do tohoto gesta, obrátit se o pomoc, nebo o radu, nebo o nějakou inspiraci. Vůbec nemusí to znamenat, že potřebujeme nějakou pomoc, že jsme nějaký těžké situaci, ale třeba tvůrci, umělci mohou se takto napojit, nebo na léčení, léčivou energii, prostě cokoliv potřebujeme, tak nám může být takto dáno. No, stačí si teda říct, v uvozovkách stačí, protože ono
to vypadá jednoduše, ale vůbec rozpomenout se na to, že je tady, že nejsme na to sami, že, tak to je další věc. No. Takže to můžeme využít třeba, já nevím, zpívat mantry nebo meditace, pochopitelně důležité se stišit, sklidnit, abychom ty odpovědi vůbec uslyšeli. Ideální nějaké nebo delší nějaké procházky, no, nebo kdo je u moře, tak zase to plavání v moři, ale prosím teda bezpečně, jo, jestli jak to nepřehnali. No, nebo slané koupele, že pochopitelně můžeme ve vaně. No, takové prostě rozpustné. No prostě co vám přijde? Meditační tanec třeba. No. Prostě spoustu věcí, ideálně něco méně takového takzvaně pragmatického. Pokud jenom trošku si najdem čas na sebe, tak doporučuji si to úplně jako vychutnat. Tady ten fenomén, protože opravdu to není takhle každý rok takhle silné, takhle vytuněné úplně. Asi jako v tom, jak je ten zase náročné, že ty všechny ty situace, já nevím, ať je to politika, ať jsou to jiné věci, ekonomika, tak zase možná o to víc nás mají rádi, že tak nám dávají takovéhle takový prostě to otevřené nebe, takový ten portál, který můžeme krásně využít, nechat se tak jako opečovat. No. Určitě, to je úplně fantastický, ale je to právě přesně, že ta milost, ta tady prostě je připravená, ale člověk se na ní jaksi musí naladit. Před rokem, jestli si vzpomínáš, tam byla nějaká ta konjunkce Neptun-Jupiter. Ano, myslím. A to bylo velice podobné, ale velmi zajímavé, že vždycky tyhle věci mají vlastně takový dvojsečný význam. A já si to představuju tak, že jinak to působí na člověka na vyšší úrovni vědomí a jinak na toho, který jaksi nemá zpracované to podvědomí. Ano. Takže se vyskytlo, že od té doby vlastně tady třeba i na našem území českém začal působit nový třeba člověk, který se zabývá hodně, jako, že to je takový podvodný guru nebo něco v tom směru. A já to pozoruju vlastně, že vede lidi do nějaký zkázy, do nevědomosti, do pasivity. A vlastně je to úplný fenomén, ale a zrodilo se to přesně v téhletý době, kdy ten Neptun má i tendenci přinášet, jako, že člověk musí rozlišit pravdu od lži. Ano, přesně tak. V Indii třeba v zemi, kde je ta spiritualita jako doma, řekněme, tak dlouho s takovou tradicí, tak i tam působí ta Kali Yuga, že jo, ta temná doba, samozřejmě tam jsou velmi temné síly, co si budeme povídat. A tyhle síly temné vytvářejí falešné guru, jo, vyloženě falešné, normálně vezmou nějakého člověka prostě jako třeba z vyšší kasty, co dobře vypadá, že jo, samozřejmě je to promakaný, udělají mu nějakou duchovní historii, udělají billboardy, udělají mu obrovskou reklamu, jo, a lidi přijdou na nějaký stadiony a každý dá pár rupek a jsou to velký příjmy, že jo, a prostě nerozliší ti Indové, jak jsou zbožní, jak jsou prostě, jo, tam jako i nějakým způsobem naivní, že jo, samozřejmě, ale jsou tak prostě naučený, takže na to dokážou skočit, samozřejmě někteří, takže to je prostě, jsem nevěděla o tom, říkal mi to kamarád, který to tam víc zná, i ty odvrácené stránky, že jo, to já někdy se snažím vidět jenom to hezký. Ale takže to je možný a samozřejmě to byla taky konjunkce, ten Jupiter-Neptun, jo, přesně, to nebylo jako trigon nějaký, který spíš dává to jako jednoznačně to, řekněme, to dobré, to pozitivní. A mohl to, protože Jupiter rozšiřuje, tak on mohl ještě rozšířit samozřejmě tu iluzi, že odvrácená, říkám, to smetiště, jo, to, že se to ještě víc zatemní a lidé v touze třeba po duchovnu, jo, se jdou za něčím takovým a zase je to samozřejmě božská hra, aby se to, protože to je to tak klíčové, v Kaliuze je nejcennější to světlo, že to je hlavní klíčová hodnota v době temna, no, že jako nevím o tom, co říkáš, to jsem neslyšela, ale všechno je možný. Jo. Jako určitě tyhle věci se dějí a já jsem přesvědčená o tom, že to je vlastně taková zkouška duchovní zralosti nebo intuice nebo nacítění, že člověk, já jsem po 5 minutách věděla, že tohle je špatně takzvaně, jo, už kvůli tomu, že ten člověk mluví hodně zprostě i a tohle, tak jako hrubě, tak mi bylo jasný, no tohle není pro nás, to není transformace, to nic, ale je to docela fantastický, že
se to právě zrodilo v tomto období. Jo? A druhá věc je, že tady tyhle věci, že se objeví jako velký šaman z Peru, který má turné po České republice, to je taky se tady xkrát stalo, přitom pán vlastně pracuje na poště v Peru. Jo? No, přijde jako velký jako kurandéro, tady vezme si křestidla a jede vydělávat peníze a mít sex s místníma ženama. Jo? To je, my jsme o tom točili takových pořadů, ale to je právě zkouška duchovního zrání, protože když člověk nezažije to špatný, tak jak to od sebe rozliší? Musí se to, já se taky musela v životě jako poznat i to špatný, abych dokázala vlastně rozlišit, takže jako je to zkouška vědomého života, bych tak řekla. Určitě, určitě. A na to třeba zrovna ta bílá luna, když se k tomu vrátím, jo, to je taková jakoby až mrška, protože ona by na to neměla dovolit, jo, tu iluzi, měla by ji pročišťovat nějak, ale teď jo, záleží, co to pro koho bude znamenat, jestli nějaké třeba i velké rozčarování nebo něco. To už bychom museli se ptát lidí. A přesně, působí to různě, my teď si to říkáme, proto když to víme, že tak už jsme vědomější, můžeme to využít, už víme, na tom je skvělá, to je skvělé na astrologii, no, že se to dá do souvislostí, ale taky k tomu chce mít samozřejmě nějaký typ toho intelektu, aby se to dobře pochopilo vůbec. No, takže může to znamenat i nějaké prostě rozčarování pro lidi, třeba ta bílá luna zařídí nějaký jako šoky, jo, kdo ví. Ale prostě. Asi každý si to taky i pocítí jiným způsobem trošku, no, určitě, přesně, tak, ale já zase na druhou stranu si říkám, že i někdo, kdo je z mého pohledu jasný falešný guru, může po určitou dobu někomu toho mnoho dávat. Že vůbec se zabývá těmahle věcma, je třeba skvělý, že taky třeba probudí větší množství lidí, kteří jsou třeba ještě na začátku úplně té cesty, postupem času vyzrají a pochopí to, že to je, že to třeba není ta pravá cesta, ale jako všechno tady má svoje místo a na téhle planetě se děje všechno, i to nejhorší, i to nejlepší, takže ale je to zábavné to sledovat, že jsou fenomény, které vystřelí jako ohňostroje. A pak třeba ale taky zase rychle jako vyhasnou, no, to se děje. No a my tady máme další fenomén, který je tedy Saturn, se nám posouvá také do nového znamení a ten nám něco nese a to je, myslím, docela podstatné, protože jestli si pamatuju, tak Saturn byl nějakou dobu v jiném znamení a teďka byl zase jako radikální rozdíl. A vlastně ty ryby, jak je to smetiště neboli poslední znamení horoskopu, že tam to končí takzvaně, tak to jako ještě bude asi nám trochu zatápět. No, tak je to, já se z toho tedy raduji, že tak samozřejmě všude je Saturn skvělý, nebudeme ho pomlouvat. On je takový, že jako ten policista, který vlastně přichází kontrolovat, jak jsme třeba těch 30 let, co jsme udělali, nebo jo, nás nasměrovat, nebo dát pokutu, nebo různě. A nebo taky může mě vidět toho moudrého starého, že vůdce, moudrého člověka. Takže v tom vodnáři od toho roku 20 on nám pomáhal vlastně soustředit se na svobodu, že to jsem to říkal, ta cesta ke svobodě, což jsme si všimli, že to nebylo, že by svoboda, že naopak nastávala určitá nesvoboda vnější, tak to víme a skončilo to teď toho vlastně 7. března, to byl zlomový moment 2023, kdy se posunul Saturn na dalších zase asi 2,5 roku do znamení ryb. A to jsou úplně, tak zase říkáme, že poslední znamení, voda. A klíčové téma je ukončit, vlastně tak to může být jako i osvícení, jo? Takže samozřejmě nám pomůže na cestě k osvícení, cestě k prozření, nebo můžeme říct cesta k Bohu, zase Saturn je cesta ryby spojení s Bohem. Takže cesta k Bohu, jo? Můžeme. A co to znamená, že teďko jako pro někoho je to jako dobrovolně, že si řekne Saturne, pomož mi, jo? Jako no, nějakým způsobem to bude vítat a pro někoho to může být pro třeba hodně materialistického člověka anebo i hodně nějakého ujetého duchovně, jo, druhý extrém, tak zase jako můžeme říct, že Saturn to dá jako postavit do latě, jo, dá tam tak, dá to prostě, aby to bylo jako adekvátní, udělat si v tom pořádek, takže když je něčeho hodně, Saturn kam vleze, ale tam je tam to hodně, jo, třeba ryby, jo, tak hodně různý, hodně spirituality, ale třeba nějakých představ, jo, nebo právě nějakých iluzí, falše. Ale i okultismu.
Ano, taky. Ne, že ryby vlastně, ezoterika, okultismus, tyhle ty věci, magie, i třeba černá magie, jako, taky to může hodně zveličit. Ano, samozřejmě. A navíc podvody, že různé, takže naznačuji, že jistý podvod tady se nám hezky předvedl v posledních letech, takže to může být i tohle, že on jako zpětně teď jako to tam taky bude dávat do pořádku, ale bavme se hlavně o té naší oblasti, takže skutečně jo, to může být taková korekce a to zase neznamená, že za to 2,5 roku všechno vymizí, bude všechno krásně, že pročištěno to prostě jak bude potřeba, ale vy jsme toho Saturna jako dokonalou, takovýho dokonalýho tatínka, řekněme, nebo dokonalýho prostě no, bytost, která dělá přesně to, co má dělat, ať se nám to nemusí líbit. A tam, jak to teda vnímám, tak on jako od těch dnů, od toho 7. března, kde jsem teda trávila ten moment v Indii a navíc tam byly úplně, že celkově to bylo silný, tak to vnímám jako takovou eliminaci té snahy, té mysli hodně si jako něco plánovat, klást si takový ty, jo, co všechno musím a co všechno, jo, mám jako takovou tu zase tu tíži, protože ty ryby jsou starý člověk, že, kolem 80, takže si stačí říct, no, co bychom jako 80 letech, jak budeme žít, no, tak předpokládejme, že ne tak hekticky a už úplně jinými jako hodnotami, jo, že jako takže je to zase tak, on už to dělal, ten Saturn ve vodnáři, že nám pomáhal přeskládat si ty hodnoty, jako vlastně se to děje přirozeně na duchovní cestě. No a teď těch rybách to jenom tak jako zhoustne, protože je to, ryby jsou mlčenlivé, že moc to nenamluví, že to je stišování, jo, kdo moc o tom třeba mluví, ale nežije to, nebo to jsme vlastně všichni, že částečně, jako, jo, takže on tlačí do toho prožitku, a to je přítomnost, jo, třeba ryby souvisí s přítomností, samozřejmě s bezpodmínečnou láskou, to znamená být v srdci, jo, takže tam, já jsem včera měla silné prožitky, to je zase jako nic nového, jo, ale že to spojení s Bohem vlastně je řešení naprosto všeho. Jo, ať je to finanční situace, milostná situace, zdravotní situace, jo, protože prostě se napojíš a ono to proudí, jako ne, zase nemyslím, jako, že nic nedělám, jo, ale rozumíme si, jo, jenom to odevzdání a to jsou vysoké samozřejmě ideály, o kterých se mluví ve všech těch duchovních knížkách a jako víme to, jo, nechat věci plynout, dovolit energii proudit, no ale tak vítejme Saturna, já to vidím jako docela hezký, tu konstelaci, ale je to takový konec vlastně toho, tý iluze, konec iluze, jo, tý iluze, že my něco tady jako by řídíme a my jsme prostě ty důležitý a pro někoho, takže to může být jako zesílení toho apokalyptického takového fenoménu. A bude zajímavé, až se v roce 25, myslím, se spojí s Neptunem, ten Saturn, možná už se to tam někde bude pohybovat pak na hranici ryb a berana a tam budou velmi, velmi potom zajímavé věci. Jo, to ukončování těch toho všeho starého a podvodného. No, takže máme se na co těšit, ale určitě vítejme a prostě přidejme, jako soustřeďme se více na to, na tu důvěru, na to je vlastně to, co se odehrává v těchto dnech. No, to je jako to odevzdání a to... Takže vydržaj, pionér, tak zvané. Prosím? Vydržaj, pionér, prostě. No, ale užij si to, užívat. Ryby si užívají, to je znamení vlastně paradoxně sice nejstarší a zároveň úplně takové jako no, vychutnávající si život. Takže vychutnávejme si to, co je, to jako... Jo, ono to prostě se to srovná. No. V podstatě my jsme se zrodili, aby jsme prošli tady touhletou érou, takže já mám tu zkušenost, že je prostě to téma, který přináší třeba ten Saturn v rybách, třeba okamžitě uchopit a hned si zpracovávat ty témata. A jakmile já už jsem připravená předem na to, tak vím, že už jako třeba mám očištěno, když teprve k lidem to pomalu začíná docházet, jo? Že fakt jako makat na tom prostě už předem pomalu a naciťovat, co je potřeba. A tohle je super, to vlastně se to teda bude zesilovat ještě nějakého 2,5 roku. A já jsem se chtěla zeptat, když teda už se z toho trochu dotkla, ale máme tedy ryby, poslední znamení horoskopu nebo zvěrokruhu a
starý člověk, jak moc jako silný rozdíl je, když to potom skočí do toho berana, do toho nemluvěte, to je pomalu jako na úrovni takový malý smrti vlastně ten předěl, prostě protože jak se ze starého člověka vrátíme jako do dítěte berana, který otvírá to jaro, jako to je velice jako silná brána tohleto. No je, ano, tam taky i pro lidstvo. Je. Ano, určitě, myslíš ten Neptun s tím Saturnem nebo tady to? Ne, myslím přechod, kdy Saturn bude do berana potom. Jo, potom, jo, jako. No hlavně ten Neptun, ten Saturn budíš, to taky bude zajímavý, ale ten Neptun to je za, já nevím, 150 let nebo prostě za hrozně dlouhou dobu a oni mají hodně společného, starý člověk a dítě, že vlastně paradoxně starý člověk jde k Bohu, vrací se, jakoby už jako umírá nebo odchází a dítě miminko zase jde od Boha, od zdroje. Jo? Proto tam je na tom, na konci ryb a začátku berana ještě naloženo takzvané atmanické tělo nebo nejvyšší spirituální tělo nebo souvisící samozřejmě se sedmou čakrou. No, takže oni vlastně to jako má naprostou logiku, jo, že se nejdřív ty ryby prostě pomáhají něco ukončit, nechat zemřít a přichází to nové, to svěží. No a tak ten Neptun, já už to zachytávám, chci o tom taky udělat nějaký video o těch letech potom 25, 26, 27, kde budou velké, velké zásadní změny, velké planety se budou prostě ještě dál přesunovat. A nějak mi to přichází, že bude zářit jako ta boží energie toho Neptuna přímo na to temeno hlavy, to je zase berany hlava, že mozek. A víme, že mozek má ten neokortex, že tam je ten vlastně to naše probuzení, ta nová část, ta mladá část, jo, ta sedmá čakra vlastně, takže to bude úplně žhavit vlastně ten mozek, že to teď vyzní jako i děsivě, aby nás nežhavili nějaké sítě, jo, ale v dobrém smyslu to bude velmi, podle mě, jako, nebo co mi přichází, tak velmi probouzející, takové trošku až jako psychedelické, takové prostě silně rozšiřující vědomí, možná to budou nějaké už takové, jak se říká, o těch záblescích, že o tom navyšování vibrací, bude to prostě to silné rozpomínání se a pro někoho to může být náročné, ale mně přišlo, že by budeme třeba, ne, neříkám třeba to nezvládnu taky, ale tak věřím, že nějaký trénink už tady je, tak že řekněme lidé, kterým to třeba bude dělat dobře, nebo to tak mohou pomoci, jo, těm, kdo třeba se v tom mohou ztrácet, že to bude třeba trošku shocking, jo, jako ten nápor, ale vidím to, že to bude spíš jako to, co přesně potřebujeme, jo, to probuzení, prozření. A no, ale na to nejdřív se musí vlastně, že lecos nějaké ty různé ty vrstvy a různé ty prostě sajrajty to jako už jako odplavit. No. Takže má to logiku a je to hodně iracionální přesně, ale je to tělo, já říkám tomu tělo bláznu, že? Tak prostě ten starý člověk jakoby je taky už vlastně blázen, že jo? Z té společnosti už je sám sebou, už někde prostě na pomezí a miminko je taky jako blázen, že jo? To si může jako myslet, co chce v podstatě. No, nebo tím, že nemyslí, že? Tak je ještě v božském stavu. Takže to teď zažíváme každý rok a teď je to silné, teď ještě bude to novoluní, že v tom beranu krásně, že ten nový začátek se nám zase jako plus maximálně zesiluje. No. Tak ten předěl vlastně je to síla. Je to velmi, velmi zajímavý rok, ten rok 23. No jako každý, že? Jako všude se najde něco fantastického, ale no. My tady vlastně máme ještě další fenomen, který se nám přibližuje. A to je vlastně ochutnávka, očmuchávka úplná, Pluto. Nám tady taky ano. Očmuchává nové znamení, ale to je takový uh-huh. zajímavý, že to prostě vypadává, vrací se to, je to takový jako jo a ne, jo a ne. Uh-huh. A to mi právě připadá, že vlastně budeme trošičku nahlídneme do toho dalšího, ale já jsem pochopila, že Pluto na konci znamení většinou zesiluje ještě to téma toho předešlého mm-hmm. znamení. A takže to bude teda jako husté, protože jestli vím, tak za rok vlastně už tam bude naplno, ale teď ještě budeme jako takový dotek a nic. Mm-hmm. Jako ano, takový, ano. Jako kdyby nám dal někdo bonbon, ale sebral nám ho, než si ho můžeme vzít. Jako no. No tak otázka je, jestli to bude bonbon, protože Pluto ve vodnáři je ve velmi těžké situaci, jo. Je vlastně v pádu, nechci strašit, teda v žádném případě. Mají to být radostné zprávy. No ale tak radostné, že tam bude jenom do června v tom vodnáři. A až v roce 25 v podstatě on stabilně tam teda přejde, takže budou to opravdu takové trošku turbulence.
No a zase to je, jak pro, ono to vlastně, Pluto je ta hloubka, že? On vlastně nás bude tlačit, jo, aby jsme byli prostě k pravdivosti. A dává nám na to sílu. No a teď to bude pravdivost, hluboká svoboda, jo? Co to je jako, kdybychom chtěli se dobrat, jo, toho, že jako když tady říkáme třeba, jo, já jsem svobodný, já tady prostě, já nevím, podnikám, mám svoji práci, jsem nezávislá žena třeba, jo, můžeme, nebo jakkoliv, můžeme to říkat, ale že pak ten Pluto řekne, no a kde ještě, jako, co bychom se ještě podívali, jo, na tu svobodu, jak to máš dál a dál, hlouběji a hlouběji, jo, že to bude takové, jak pro jedince, tak pro tu lidskou společnost velké výzvy. No, ale to uvidíme, až to přijde, můžeme se nějak samozřejmě naladit. Zase třeba každý tam má nějaký dům horoskopu, tak je to pak pro jednotlivce uchopitelnější, protože když byl ten, nebo je ten Pluto v Kozorohu, tak tam zase je, tam je na tom mnohem lépe, mimochodem. Jo? On vlastně nám dává tu sílu, tu energii se jako osamostatnit, což třeba jste dělali, že vy, Sondru, i na té konkrétní kauzální fyzické úrovni převzít odpovědnost, jo? Tak se jako vymezit. Mnozí jsme si vymezili, že co vůbec je pro nás podstatné, důležité, ty svoje cíle, ty priority si přeskládat. No, takže potom v tom vodnáři nastává takové jako najednou to urychlení, ty energetické toky, všechno se zrychlí. Kozoroh je země, je pomalej, takový soustředěný. Takže takový ten pluťák ještě bude možná vzpomínat na Pluta v Kozorohu, jak on tak jako pomaličku nám to tady všechno se sumíroval i ukázal, že jo, ta omezení, ty struktury různé, co nás, ten řád vlastně tady, že jo, na všeho druhu, řád i neřád teda. No a pak řeknu tak a teď jste připravený a jdeme se podívat, kam, jak hluboko sahá králičí nora. Já bych tady opravdu použila ten výraz ta Alenky v říši divů, že to jako to bude ono, no a tam zase teda vidíme, jak říkám, podle, že třeba většinou, jo, já třeba tam mám sedmý dům, mám jak v Kozorohu, sedmý dům partnerství, tak v tom vodnáři. Takže, jo, první věc je, že Pluto v Kozorohu v sedmém domě partnerství mi pomáhá odstranit nějaké prostě ty bloky, jo, takové ty překážky v té oblasti a pak vejde do toho vodnáře a bude tam vlastně mi říkat a teď se podíváme, jak to máš se skutečnou svobodou v partnerství. No, jak vlastně bude pomáhat dostat to partnerství do souladu s vesmírem nebo hluboce něčemu porozumět, jo, a to zní, že jo, sice zajímavě, že jo, velmi lákavě, ale potřeba na to být připraveni, usebrání, jo, proto ještě do 23. března se soustřeďme, useberme hezky a pak si užijem do června toho Pluta ve vodnáři a pak se nám to zase vrátí a pak zase, jo, takže dvakrát, myslím, ještě tam takhle bude masírovat tu hranici. Že ještě, když se vrátí z toho Kozoroha, tak vlastně řekne, ještě něco tady je třeba, jo, dodělat v té oblasti, se soustředit víc, dotáhnout, jo, kozorožsky, abychom byli ready na tu svobodu, na ty velké změny. No, to je jako... Hodně to bude třeba Plutové odnáři, samozřejmě, když to zjednodušíme, tak je to taky ta vláda lidu. Jo, taková ta prostě, jakoby on bude říkat, tak chcete prostě zrušit tady, že jo, zrušit vládu, zrušit tohle staré struktury, tak teď se ukažte lidi, jo, jako jak budete žít v těch třeba komunitách novým způsobem, jo, jak budete vlastně, no, takovej, jakoby, že jo, vodnář souvisí samozřejmě s komunismem, ale věřme, že ten vlastně ta idea komunismu, socialismu samozřejmě tušíme, cítíme, že se restartuje, že, a že to něco takového prostě bude, ať se nám to líbí nebo ne, jde o to, jak to bude vypadat. O tom bych chtěla natočit právě to video, už na mě z hůry tlačí už asi rok, takže snad se mi to povede, protože to chce opravdu se do toho ponořit, do těch tranzitů velkých planet a do tady těch momentů, jo, restartu tady těch ideí vlastně na nový úrovni. No, protože byla třeba ta francouzská revoluce, taky byla, když byl Pluto ve vodnáři, jo, v Americe, že byla ta, vznikla vlastně Spojené státy, ústava, jo, ta demokracie, to, a teď cítíme, že třeba i dál, že tak to už se dostávám do zase jiné oblasti, ale velmi stručně řečeno, to je to, na co se můžeme tak jako ladit a ten jednotlivec, jo, si můžeme si prostě poprosit, jo, nějak, i když nevíte třeba, jaký tam máte dům, tak poprosit si hezky toho Pluta, že jsme jako připraveni na tu svobodu, na to, ale tak jako taky postupně a harmonicky samozřejmě. No, nemusíme hned teda být na dně té děury a prostě klidu.
No, tak když bychom řekli ta králičí nora, kam vede, tak asi bychom si to mohli představit, jak hluboko do našeho podvědomí vlastně, kde ano. jsou uložené bloky, vede ta nora. A věřte, přátelé, že hluboko, protože já hrabu už teďka skoro na jádro planety, kdybychom si představili, že to kopeme. Takže jako určitě, ale je tady ovšem tak vždycky taková nebezpečná věc, že ta svoboda, kterou se snažili nastolit tehdy během francouzské revoluce, anebo třeba ty komunisti, že jo, byla vykoupena hodně krve a nakonec nedošla úplně pravdy, jako nedošla plného potenciálu. Prostě jako lidé by chtěli svobodu, ale nemají ji v sobě. Jo? A hlavně jeden zásadní problém, a to bych řekla, že musí souviset jako i s tím Saturnem, a to je prostě svoboda znamená ale zodpovědnost. Sám za sebe. Ano, no, a to je ten Pluto v Kozorohu. To je ono, jako jo, ale to jsme se tady učili teďka, ale obávám se, že těch 2,5 roku, nebo vlastně jak dlouho to bylo? Ten byl dlouho, asi 13-15 let. No, 15 let. Pluto. Tak jestli to stačilo, jako ta výchova? No, tak říkám, ještě máme do roku 25 ještě ty úseky. Hele, vesmír, víc, to je všechno, je to dokonalý, je to božská hra. Takže jako každý, co z těch to stihnul, že jo, to jako však to zas bude za těch 150 nebo kolik let znova. Ne, tak já se tak jako dostávám takovýho nadhledu už. Ale jako samozřejmě ta nejskutečnější svoboda je ta duchovní, že jsme vlastně duch, že ne tady to tělo, ta osobnost, jo, když jdeme úplně, a to spíš už bude pak téma, až ten Pluto bude v druhý půlce vodnáře, tam je vlastně Buddhovo tělo. Jo, tam je velikánský, jako, takže to může přinést právě i velké posuny v té duchovní oblasti v lidstvu. To navýšení vibrací, vlastně, když to řekneme takhle, spojení víc s vesmírem, než prostě s tou lidskou čistětou, že, jak si to lidé vymýšlejí, představují. Že uvidíme, no, to je jako, určitě ta svoboda bude velkým tématem, a to, že tam, jo, přitom ano, to nemusí být úplně jednoduché, to je jasný. Ale tak bavme se o těch jednotlivcích, je to video pro ty, kdo se tady, že dívají, lidé, kteří na sobě pracují, zajímají se o vesmírné zákonitosti, o podobné věci, o energie, jo, to je všechno vodnářský jazyk, že když mluvíme o energiích, tak to je ono. A tady zase ten Pluto ve vodnáři by měl teda podpořit to naše jako hnutí, tu naší misi. No, ať astrologů, různých terapeutů, léčitelů, ale taky tam podle mě udělá pořádek, taky to hodně protřídí, protože vodnář souvisí i s vědou, to je vlastně spojený vědy a duchovnosti. No konečně, to je ta kvantová fyzika. No, kvantová fyzika, přesně, jo. Takže zase to nepůjde tak jako si úplně něco na něco hrát nebo předstírat, a bude to takové víc jako, no zase víc všechno prostě do hloubky. Nebo transparentní. No a přijde hodně, já to vidím jako to pozitivní na tom Plutu ve vodnáři, že já mám takovou hlášku, že vodnář vlastně to, co jiné znamení, co všichni řeknou, že to nejde vyřešit, že jsou nějaké šílné problémy, jakože jsou problémy na zemi, že ekologické a další, tak vodnář, potom tak jdou za vodnářem, jo, jako takový joke, a on to vyřeší, on to dokáže, on je prostě genius. A ten Pluto by mohl tedy posílit vlastně i vynalézavost lidí, samozřejmě v horším případě zase ty technologie a tak dále. To je druhá věc. Ale technologie třeba i armádní, bohužel. Ano, ano, taky. Ale když se zase díváme z toho našeho hlediska, to lidí vodnářského věku, když jsme takovým předvojem vodnářského věku, on ještě nenastal, tak zase se můžeme podpořit vnitřně třeba už i to, že se rozvíjí technologie, které jsou právě už jako na pomezí, že slouží lidem, ať k léčení nebo právě zlepšení té ekologické situace, a neškodí samozřejmě přírodě, nebo nejsou takové, že jako ty různé ta digitální, že to otroctví, a tak to vlastně tady myslím spíš takové ty, zase ty pravdivé, jo, které jsou v souladu s vesmírem. Jo? Jsou technologie, které jdou proti všemu, že neohumanismus a tak dále, takové zvrácené, že ty uchylné, tak to by mohl ten Plutovodnář taky v tom nějak, jako, jo, říkám, do toho trošku hodit vidle, nebo tam to lidem i ukázat třeba i takovou určitou tu jako zrůdnost, jo, toho, že
je ta záliba, že jo, v těch všech možných prostě hračičkách a tak jakože, co nám všechno taky berou, no, ty technologie, že nám prostě nám zakrňují, že, různá ta naše čidla vnitřní, ať je to třetí oko a různé schopnosti, takže možná tam přijde, jo, i taková jako jakýsi restart toho, že my, rozpomenutí se na to z minulosti, protože vodnář taky pracuje s minulostí, minulými starými civilizacemi, třeba jo, Atlantida, Lemurie a bůh ví co. Takže možná to nám dá sílu se na to rozpomínat, na naše minulé životy, na naši minulou zkušenost a na to, že se dokážeme, že jo, uzdravovat sami sebe, jo, to, co jako víme, že jo, děláme, praktikujeme, a přesto jako, že jo, ještě to má limity a někdy zase se na to zapomínáme, že jo, tak dále. Takže tam cítím toho, jo, to jako, když tak na to ladím, aby to bylo opravdu to dobré, takže to bude vlastně síla, možná i v nějakých třeba, že můžou nastat i situace, kde nás to jako donutí, protože Pluto, on je mobilizátor, on mobilizuje, to je vlastně takový štír a štíří persona. Jo, a ta mobilizace nemusí zase znamenat, že musí nějaké katastrofy nebo tragédie. Jo, můžou být, samozřejmě je to zřejmě dost pravděpodobné, že nějaké jsou, že v lidstvu. Ale u těch jedinců to může být takový jako dobrý, takové vyhecování toho Pluta ve vodnáři, jako by říkal, rozpomeň se, že ty to dokážeš. Já ty stavy mívám poměrně často. Jsem ta kosmická bytost, prostě, řekněme, ta mimozemšťanka, a najednou si jako říkám, teď jako jo, teď to je všechno, že jo, jednoduchý, prostě, dobrý zdraví, cítit se dobře, ta hojnost, všechno to vlastně stačí někde jako takhle chytit, jo, a tu zákonitost, jak se to dělá. A úplně jako říkám, jo, teď už to mám. A pak tam může nastat opět, že ráno se probudí, že zase jako by ten Matrix, ovšem na to právě chce taky čas, že dojít k tomu, jako byli na to připraveni. Takže paráda, čekají nás zajímavé věci určitě. Super, jsou tady ještě dvě otázky, no. A já bych tomu ještě řekla, že já prostě vnitřně cítím, že na konci té apokalypsy, což bude teda do těch 2 let, případně 2,5 mm-hmm. roku, je odhalení. A to odhalení, jak už já cítím intenzivně v kostech, je prostě to, že bude přiznáno, že před potopou tady byly prostě vyspělé civilizace. Mm-hmm. A ono to k tomu už spěje a v podstatě takový avatáři jsou Deniken, který to tyhle věci píše už od 80. let, jo, možná i dřív, a prostě nikdo mu nevěnoval pozornost, ale teďka už jsou vlastně ty technologie, i třeba ty drony, které prolétnou obrovské množství naprosto neobydleného pralesa třeba, anebo sibirské tajgy, a vidí tam najednou ty prastaré vesnice nebo města, které se pozná jenom ze zvejšky, a objevuje se to čím dál tím víc, a já jsem přesvědčena o tom, že toto vyjde najevo. A vlastně Atlantida, to já jsem na to teďka dělala vlastně ten 4-hodinový seminář do členské sekce, kde jsem, tím, že jsem se na to začala soustředit, tak to ke mně začalo chodit, ty informace, jedna teda z hůry z informačního pole, ale i v rámci internetu, a ty informace už tady jsou, akorát jako nejsou v těch běžných sdělovacích prostředcích, ale zase je tady ale, protože oni jsou i v těch sdělovacích prostředcích, například víme, na TV Prima nebo Kinosvět a tyhle ty kanály už dávno vysílají ve Třelce dávno věku. Jenomže prostě já si myslím, že kdyby lidstvo bylo připravené na to odhalení, tak už jenom díky tomu, že na Primě a na mnoha dalších kanálech po celém světě tohle vysílají. Ne, že to není v televizi, je to v televizi, ale lidi nejsou na té frekvenci ještě prostě, protože to zapomenutí je obrovský a je velice cílený, a bohužel tam jaksi je to taky kvůli církvi hodně. Jo, protože oni vlastně ty lidi to mají zaklopený, protože se bojejí. Bojí se hodně. Já si myslím, že tady dojde i k velký redukci církve. Jako v rámci těch věcí, co nás čeká. A na to se chci zeptat. A pak samozřejmě je tady obligátní dotaz, jak jako tyhle konstelace můžou zahýbat s tou situací války. Může říct, že neodpovíš, ale zkusme to nacítit, protože samozřejmě lidé se bojí a chtějí znát. O válce já se samozřejmě informuji u ruských kolegů, hlavně u perfektního, teda nejlepšího ruského astrologa dneska, pana Levina,
a on mluví o tom, že se to ještě teda protáhne a samozřejmě je to už jasné i bez astrologie, že nastane obrovské ochlazení, že Rusko se přikloní, že do odklání od Evropy, ale on to shledává jako dobrým, on je na té straně. Počkej, ochlazení, že bude zima. Ne. Myslím těch vztahů, že samozřejmě. To už se stalo, že? Vlastně. To už se stalo a to bude pokračovat, ale on to vidí, že samozřejmě má budoucnost to spojení, že s tou Asií a celkově Rusko má budoucnost v tom, nebo dostane obrovskou sílu právě, to říkal zase jiný pan astrolog, pan Globa už před touhle celou situací, že jak vejde ten Pluto do vodnáře, tak Rusové jsou vlastně vodnáři, nebo taky Kanada třeba, no to je taky třeba, kdo je v Kanadě, tak nebo má s tím nějaké spojení, jak to tam taky může pozorovat, ale Rusko je takové větší, samozřejmě známější, nebo víc jsou teď na ní upřeny ty zraky i toho našeho třeba ezoterního světa, protože víme, že odtamtud taky přichází spousta věcí úžasných, ta živá voda, spousta právě těch fantastických vynálezů. A ten Pluto, teda on to říkal, říkám už před situací, že posílí obrovsky v Rusko a je na nich, že jak to využijí. A netušil jsem tu chvíli, to ještě znamená, že budou takováhle těžká situace. A jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Takže v každém případě, jo, nechci tady říkat nějaké zprávy, ale jako tušíme, jak to dopadne. A nemyslím, že by se měli diváci nějak tady obávat, protože jo, je to záležitost především právě toho té transformace, jo, nebo probuzení těch energií, které souvisí jak s Ruskem, ale právě, jak přesně říkáš, s tím, co tam je ukryto, jako pod tím povrchem, zase jsme u toho, že Pluta ve vodnáři a co vlastně, na co mířili, že mnozí, jak Hitler, tak Napoleon, že a tak a ty pokusy, jo, tam jak si to dobít, se nepodařily a nyní máme další ten pokus a ve výsledku já stále věřím, jsem prostě ten optimista, že to všechno přivede k tomu velkému jako boomu vlastně tady toho vodnářství. Ale jak to bude, za jak dlouho, ty tranzity určitě budou velmi harmonické těch velkých planet, jo? To už jsme teda opravdu toho roku 25, 26, 27 a bude velké prozření, velké takové prostě tady ty posuny, jo? Nejenom, že to Plutové vodnáři, Uran v Blížencích a Neptun, když už to řeknu celé, Neptun v Beranu. A takže teď momentálně ohledně toho, jako jak to, kdy to skončí, jak to bude, už si netroufám a se na to ladit. Nebo nějak teda se pokoušet tady něco, protože to jsme naivně si mysleli už v tom roce 22, že tam byl nějaký něco, tam byl Mars se Saturnem nebo co. Jsme si to tak jako naivně představovali astrologové, že to bude ten konec, to bylo někdy v tom dubnu, že to bylo naivní. A takže jako netroufám si vůbec, teďko nejsem ten typ astrologa, který se tomuhle jako věnuje. Jo. Ale je určitě velice zajímavý, že vlastně ty máš zprávy tedy od astrologů takzvaně z druhé strany. Hmm. A takže ty asi mají i možná zajímavější náhled, i když nevím, jestli třeba v Rusku zase není propaganda úplně obráceně. Já bych řekla, že asi je. Hmm. Ale že prostě je to hra. Je to taková hra na probuzení. Všechno tohle je hra na probuzení, aby lidi to prostě pochopili. A většina lidí to chápe. Já jsem dneska náhodou právě nastoupila do toho výtahu, že jdu dolů pro DPDčko vyzvednout a prostě během minuty, co jsme jeli s pánem jedním ve výtahu dolů, tak on mi vesmír mi skrze pána sdělil důležitou informaci, že běžní lidé, úplně běžní lidé, to vidějí už. Mm. Jako taková radostná informace od vesmíru skrze pána, který se mluvil prostě. Jo, jsem četla na Facebooku. Takže já jsem nějak začala mít tu sílu, ale ještě pojďme se vrátit k tomu tématu odhalení vlastně pravdy o minulosti planety Země. A já můžu říct tady divákům, přátelé, já jsem dostala tady pokyn a mám zalubem, pozor, nevím, co to znamená zalubem, ale je to takový dobrý, já mám zalubem, jezdit na ty místa a být normálně Deniken v sukních. Ano. A normálně to na těch místech, protože
ty bosenský tunely vlastně v Ravné, už Lesgdo tady byl na tom zájezdu, ty určitě taky. No ještě ne, ale chystám se. Ne. Super, ale pozor, jsou tady nový tunely u Štýrského Hradce, což je ještě blíž sem, to je v Rakousku. Obrovský komplex. A pozor, ty tunely jsou všude i v Čechách. Jihlava, Znojmo, Kutná Hora a tak dále. A ty tunely právě vydávají svoje tajemství a stále se objevují další. A je to naprosto fantastický a dokonce u toho Štýrského Hradce tam našli i nějaký velmi podivný artefakty technický, jako, který nedokázali vysvětlit, jako skoro by se dalo říct okultní, takový nějaký zvláštní koule obsidiánový a nevědí vůbec, co to jako má být. Jo. Takže jako ty, oficiální archeologové, oficiální. No, jo, jako nevědí, co to prostě je. Jo. Já jsem to teď četla v té nový knižce Denikena a ještě i v dalších několika knížkách, včetně Můj otec byl Man in Black. Takže tam se třeba chystám a teď mi jde mráz po celém těle, takže super. No. Takže a na Maltě například byly nalezeny i lebky z dlouholebců se zrzavými vlasy. Velmi prostě podivný. V těch chrámech jako jsou nálezy, ale přibližuje se to. A tyhle ty dlouholebí lebky byly nalezeny i v Norsku, ve Francii, tady všude v Rusku, ve okolí. Jo. No, takže to není jako žádný Mexiko, žádný Teotihuacana. Přibližuje se to, přátelé. Takže velký odhalení. Jak to vnímáš v rámci tedy ještě těch astrologických cyklů, že by mohlo dojít na to, že by bylo zjeveno skutečně taková pravda, která zatřese lidstvem, že před potopou, která teda nastala v rámci nějakého kataklizmatu, tady byla vyspělá civilizace. A to nemluvím o potopě, která byla v rámci Atlantidy. To bylo přibližně 11 tisíc let, 13, 16 tisíc let před naším letopočtem. Ale tohle bylo jaksi nedávno relativně, jako ještě ta potopa, jo. Takže ta smetla vlastně většinu těch vyspělých civilizací. No, tak samozřejmě, já vůbec to mám tam prostě rozšířené, jo, já jsem kdysi sem dostala informaci, že jsem tady poprvé přilítla před 200 000 lety v nějaké prostě kosmické lodi tady na tu Zemi a tady to začala ta mise, že jo, ty inkarnace, jo, zájmu nějaké prostě tady kultivace lidstva a pak jsem se do toho zamotala teda pěkně, jo, takže jako to bylo tak, že 200 000 let a to taky není nic, jo, to v Indii říkají třeba ten epos Ramayana, jo, právě souvisící s tou Srí Lankou, že to je 10 milionů let zpátky, jo, takže milion se milion tam, jo, to jako a teď tam třeba uctívají toho Ganešu. No vlastně, že jakoby chlapeček se sloní hlavou a teď tomu nějaká ta historka. A jo, ale když jdeš hlubě, jsem se tam jako zírala v tom chrámu na tu Ganešu, že v takovém stavu, tak se říká, že to je vlastně maska, ten chobot, že to není jako, že jo, tak historka k tomu nějaká, že je mystická, ale že to vlastně taky, jo, ty Ganešové. Myslíš jako skafandr? No, no, že to byla vlastně, že ten chobot je jako nějaká prostě plynová maska, že jo, tak nebo něco takového, ano, že to jsou vlastně bytosti, že někde jsou vyobrazeny, že tady taky jako prostě přišli z hůry, jo, nějak a tak dále, jo, takže já s tím naprosto to vím, že to tak je, je to jistý, že jo, přece nebudem se omezovat, kde by se to všechno vzalo i tady ty naše takové jako vzpomínky, nebo když jsme staré duše, že jo, tak to prostě vnímáme. Ale jde o to hlavní ta otázka, to už by měl položit právě ten Pluto ve vodnáři, proč nám to není, že proč se tím vlastně nikdo nezabývá a že to vědomí lidí je tak zúžené, že tak ten mozek se používá na pár procent, delfíni jsou na tom lépe než my, takže tady jako skutečně to pak souvisí, to odhalení těch civilizací a tím pádem i těch technologií, které by se staly dostupné nějak více lidem, samozřejmě zase, jako to je otázka, jo, jak je by byly používány, ale řekněme, že to o nějaké to naše, vlastně to, co my tady děláme, že ti lidé našeho typu, tak se připomínám, my vlastně se k tomu postupně, my se na to rozpomínáme a nějak jako to otevíráme, jo, tu, řekněme, i tu skřínku, takovou pandořinu, aby to proběhlo harmonicky, takže já si myslím, že to je pořádku, je otázka, co je otázka, co s tím a taky, že jaké si ty síly, které to nechtějí odhalit, jestli jsou to opravdu nějaké, řekněme, temné síly, nebo to je prostě to pole lidstva, to je taková otázka, celá, jako, která byla v posledních letech, začala být velmi zásadní, jak to vlastně je.
Já samozřejmě tuším, že jsou to nějaké konkrétní síly, které drží to tady v tom otroctví, to jako, nebo v té zatemnění, že jo, to jako je jisté. A zároveň to je, je to lidské pole, je to vlastně v souladu, že obojí je pravda. No, takže ta síla toho pluta ve vodnáři, to podle mě to je, bude to prostě jedno z hlavních témat. Jak říkám, vodnář je minulost a je to zkušenost a to je to genialita z minulosti. Jsou to jako jo, dobré vlastně věci, překvapivé, šokující věci, poznatky, zkušenosti, jo, které vlastně my teď potřebujeme. To máš jak třeba palmové listy v Indii, jo? Tak zase před, já nevím, 3000 lety nějaký mudrc si tam sednul a začal psát na ty listy osudy lidí, který tady prostě přijdou, já nevím, za 3000 let a pak tam jdeš a dozvíš se prostě všechno, že jo? Jak se jmenuješ, jo? Jak se jmenoval tvůj manžel, já nevím co. Jo? Takže to je jenom jako... Jo, o tom, že ty schopnosti nám tady prostě byly nějak, to je téměř jistý, jo, že se tady něco takového stalo a no a jediný můžeme zase říct, že to tak má být, že to je přesně že v zájmu toho vědomého probouzení. Takže určitě je to fascinující téma, kdybych měla být času, taky se tomu prostě věnuju, že já miluju taky ty silový místa, různě to prostě zkoumat a bádat a jako určitě. No. Jako určitě, já právě jsem si i, mě i tady přišel vlastně nápad, jakým způsobem by se to dalo celý prostě řešit, že by se vydalo nějaký téma a vlastně třeba dejme tomu ten Štýrský Hradec, tady hned se někdo ptal, co to je za město, je to Grác, je to téměř na pomezí Slovinska, víme, že se je Maribor, nebo počkat, ne, to je Maribor, takže Grác, to asi si najdeme, jezdí se přes to prostě do Chorvatska. Já to znám, no. Jako překvapivý, že Štýrský Hradec je Grác, dobře, Grác, jako to je ten Hradec, jo, ale jako dobře. A dejme tomu se prostě vydá nějaký téma tady na příznacích transformace a všichni, co k tomu něco mají, co kde viděli nějaký informace, je daj na společnou platformu, dejme tomu třeba na naší skupinu Vědomá turistika a tam prostě se to začne shromažďovat a když bude dostatek těch informací, tak dejme tomu se třeba i vybere nějaký obolus v rámci nějaký nový neziskový organizace na tu výpravu a na to natáčení. A vlastně se tam pojede, lidi tady v Čechách budou to sledovat a bude se tam točit a vlastně se to odhalí. Jo. Ano, jako, ano, nebo, že různě pracovat třeba na všech úrovních, ano. No, třeba i toho Denikena zkontaktovat, protože on třeba tady bude teďka v květnu normálně v Čechách na nějakém festivalu a klidně je možný se s ním zkontaktovat, když on bydlí tadyhle ve Švýcarsku, to není daleko, že jo? A není v USA někde a dá se třeba s ním i o tom pohovořit a s dalšíma a prostě společně tyhle věci opravdu odhalit a třeba, protože to už není jako asi úplně tajemství, protože já nečerpám z nějakých tajných zdrojů, to jsou normální knihy, které tady, já jsem tady obložená prostě knihama, no, jo, já jsem musela uklízet před vysíláním, já jsem měla tady stoh prostě knih všech možných, včetně tady Krása nesmírná, klasické ruské pohádky, kde je spousta zajímavých věcí. Třeba o stavbě zlatého korábu je jedna pohádka. Jo? Wow. Stavba, ne, létajícího korábu. Prostě pohádka, jako, no. Jo? No, to je jedno. No. Takže já jsem obložená vším možným tady a ta literatura je to samý Dolores Cannon, že jo? A teď budeme mít třeba i vysílání s Alexandrou McKenzie, která nám bude povídat o metodě, kterou právě Dolores taky vymyslela, kde je vědomé spojování se vlastně s mimozemšťany, jako na úrovni teda channelingu, jo? Ne, že jedeme někam na Pluto, jo? Ale prostě jako, že oni ve skupině třeba společně se napojí a channelují a pak zapisují. Ano, takže ano. To jako... Tohle je prostě čas, aby jsme poznali svoji pravou historii. My jsme se o to pokusili v minulých letech v rámci té vědomé turistiky, což je náš YouTube kanál, ale prostě ta sledovanost byla minimální, řekla bych, že i z důvodu, že YouTube to nechce jako moc těch lidí dostat, ale prostě pokud by se to dělalo tak, že by vlastně to bylo kofinancované od těch diváků, tak prostě se ty videa natočený dají úplně všude, na Facebook, na nesmazatelné platformy, na YouTube, všude. A prostě není to už udržitelný, prostě ta informace, jo? Protože když jsou takhle ty knihy, tak kolik lidí si přečte tu knihu, jo? Ale když se to zahltí na sociálních sítích, prostě takový projekt, takže by se to dal
Já už během tohohle roku to hodlám jako dělat, zatím tak, jak v rámci našich dovolených s Ondrou to bude, ale naprostým základem v Evropě, i když je to na pomezí Evropy a Afriky, je Malta. To je prostě plný základ největších, naprosto totálních záhad. To jsou ostrovy, není to jeden ostrov, je jich tam víc. To jsou naprostý záhady jedno vedle druhého. Nemusíme jezdit do Kapadokie, prostě Turecko, ale taky to není daleko, dá se, ale tohle je opravdu, ta Malta je kousek, tam se všechno, to tam všechno je, tam jsou chrámy jako Göbekli Tepe, vůbec se nemusí jezdit do Turecka, teď my to máme tady u nosu a mimochodem tady u Prahy byl vlastně nalezen ten rondel, který je starší než prostě pyramidy, jo, nedávno, prostě sídliště obrovský, takže já si myslím, že se to tady začne pomalu odhalovat, jo, a vidíš to i ty, vlastně kroutíš hlavou a nevíš o tom, protože samozřejmě tohle není v český, ale znova říkám, není to tak, že to není v český televizi ve zprávách, to tam klidně mohlo být, ale ty lidi nejsou frekvenčně naladěný, aby v tom viděli. No, vlastně, jestli to potenciál. Nejsou, jo, protože znova říkám, ve Třelci dávno věku Deniken, ty filmy jsou i na YouTube, nebo Celestínský Bělosti, to tady je už od 90. 80. No jasně, no, že to je, to se lidi vlastně bojí, že jo, to je ten, to, že něco je jinýho, že jo, to vědomí je zúžený uměle, že jo, je zúžovaný, aby každý se zabýval jenom tím svým přežitím, svými emocemi, že jo, svým nějakým prostě světem. Takže je to strach, jako takže já, když jsem se začala věnovat tady těm ezoterním věcem, tak jsem prostě najednou z mýho života odpadlo spousta lidí, který prostě přišli. Ale, no přišli mě, to jo, ale chci říct, že tam jsem si na to hrábla docela, že jo, sáhla, že jsem byla tak nadšená, že jsem myslela, že všichni prostě budou, jo, astrologie a tohle, ale nepak, jako někdo prostě okamžitě zakroutil hlavou a podvod a šel pryč. A čarodějnice. No. A hřích. Nebo tak, no, ale spíš jako takovej, spíš tom byl takový jako strach, že je divnýho něco a tohle a prostě nezvyklýho. Jo, a protože to vyžaduje, i ta astrologie vyžaduje vlastně, aby se člověk vůbec s tím nějak jako aspoň snaha tomu porozumět, jo, tak nějakou zkušenosti mít, nacitovat, jo, rozšiřovat si ty obzory a než to hodit, odhodit, jakože to prostě není, je to nějaký, že jo, nějaká pavěda a dál a dál, to je zase, jsme u té králičí nory, takže jako to je ta ochota, ta konfrontace tady s tím, i třeba vůbec reinkarnacema, jo, to spousta lidí, že jo, tak máme oficiálně v naší politici nebudu nikoho jmenovat, tak prostě nevěří v reinkarnaci, no, teď si vezmi, jako to je děs, jo, to prostě, jo, co to je, jako, jo, v Indii tam by jako je hnali, že jo, to je jako nemyslitelný naprosto. A jo, a taky lidi, takže to se nedivím, že lidi žijou jako s tím, že jeden tenhle život, jo, teď tady nějak jenom se musí nějak si užít a rozmnožit se a přežít, no, tak není divu, že pak jako no, se o tohle z nějakého důvodu nezajímají, přestože my si třeba jsme přesvědčený, že to je jako že. Ale to přijde, no, říkám, věřím v ty velké planety, v tyhle vlivy a věřím stále ještě v ten potenciál, i když jsem taky krásně vystřízlivěla za tu dobu, ty minulý leta, já jsem jako za ten covidismus, ale taky jsem z toho nakonec šťastná, že mě to naučilo přijímat prostě lidi, jaký jsou. No, moment, ale víš co, já jsem plně na tvý vlně, ale ještě víc, protože v rámci toho poselství, co jsem dneska dostala ve výtahu, já stoprocentně věřím, že se extrémně zvedá poznání a obrovské množství lidí se o to začíná zajímat. A skrze tyhle záhady, ty UFO záhady, se právě k lidem dá dobře dostat. Ano. Jako v rámci i toho duchovna. Protože to hlavně, jak jsme teda zjistili, tady nejvíc jedou videa, které nepojednávají o osobním rozvoji. Jo? Prostě, protože samozřejmě v rámci třeba té astropsychologie se musíš dotknout bolavých míst, jo? Že to je jasný. Ale ufoni, záhadný, archeologické věci, já s tím mám docela úspěch, ale skrze to právě může dojít člověk vlastně ke svýmu původu. A pochopit, že tady byly civilizace a že my nejsme prostě nějaký primitivní opice, ale problém je prostě opravdu v tom, že lidé nejsou zabezpečení na úrovni první čakry, ale hlavně proto, že jí mají zablokovanou. Jo, že já jsem taky měla zablokovanou a tím pádem jsem vlastně nežila v hojnosti a byla jsem v tom stresu toho
toho hypotéky, úvěry, sociální, zdravotní, jo, že ano. Nemáš vůbec prostor tyhle věci dělat, protože musíš se uživit takzvaně, jo. Ale jinak ta reinkarnace byla prý záměrně vypuštěna z Bible. Ano, protože lidi by prostě, protože to je taková ta pravá duchovnost, jo. Ale ještě je zajímavá věc, jak jsi mluvila o té Indii, tak to je prostě nádherný a je to velice důležitý tady říkat lidem, protože lidi uvažujou tady v Čechách jenom na úrovni toho, jak je to tady v Čechách. Málo kdo byl dlouhodobě někde v cizině nebo v nějakém i dokonce místě, kde je duchovnost, ale ta Indie vlastně nám přináší obrovské množství lidí, který duchovně žijou. A já jsem teď se dotkla i té kosmologie těch starých Slovanů a Árijců, vlastně té první rasy, kdy oni si říkali rasa, takže to, to sedí. A já to tady mám, že oni, mám to tady vedle na obrazovce, že oni uznávali vlastně čtyři světy. A to jak teda jeden byl materiální, to tělo, a další tři byly duchovní. Takže třeba podsvětí, dejme tomu nějaký očistec, kde čekají duše na další inkarnaci, předků, jejich předků svět, zase je mnohmotný, zároveň i vlastně bohů, těch vyšších, prostě povznesených bytostí. Prostě tři světy byly duchovní a jeden byl materiální. Jak oni to měli nastavený? A my tady máme vlastně povětšinou pouze materiální, ale my tady, myslím v Čechách, jako zase na druhou stranu. Já v Evropě, no. V střední Evropě hodně. No, moment, protože ono jako na Slovensku třeba furt je tahají do kostela jako katolicky, ale taky je tam aspoň nějaký náznak duchovna, jo, i když pokřivený, ale prostě v Rakousko, tam se vlastně do dneška zdraví Chris God, jo. Takže Itálie, celá Španělsko, pořád je tam prostě duchovnost aspoň nějaká. To je pravda. Nějaký vztah k Bohu, jo, ale v Čechách? Poláci. Jak Poláci. Takže ono je jako pozor, jo, že my Češi nějak jsme se tady vymknuli. Přitom máme být ten duchovní národ, že? Tak zase zároveň je to ta rebelie, že ono to zase přináší jako jiný věci. No, uvidíme, no. Takže jako duchovnost tu je, jo, ale já říkám, nová spiritualita je ruku v ruce s věkem vodnáře. Ta nová spiritualita by měla právě napravit ty pokřivenosti a vyklátit vlastně ty falešné modly. Neříkám vrátit se k těm původním, jo, ale prostě... K těm pravdivým. Takový, že se lidi bojí i toho slova Bůh, než si pod tím představí tu církev nebo tohle. A ten vlastně Saturn třeba v těch rybách vlastně může zase jako tomu dát tento, jako zase no, říkáš, očistit od těchto různých věcí, protože na té čisté cestě jógy nebo mystiky, tak se tak nebojíme, že to je to prostě, nejdřív vnímáme, že my jsme teda jako my a Bůh, že, tak hledáme k němu cestu a potom teda dochází, nebo zároveň chvilkama už dochází k tomu plnému splynutí, že to vlastně je jedna věc, jednota. No, to jsou ty poslední pravdy. Takže sice tady nemáme tolik ty věřící lidi, ale zase třeba takové bytosti jako Eduard Tomáš, nebo manželé Tomášovi, že mystiky Drtikol a Minařík, jo, kteří tu cestu už teda nám značně prošlapali. Takže možná je to potom rovnou naskočit do toho, na to přímou stezku, že no, cesta je otevřená, určitě. Tam je ten Saturn v rybách, no, si myslím hodně, nebo bude. Naposledy konec konců v 90. letech to jsem zažívala hodně, že to jsem se setkala s tou spiritualitou vlastně takového typu a to se to vysedávalo v čajovnách a jo, meditovalo a prožívalo, takže teď je to takový posun zase po těch 30 letech jako víc do té praxe, uvidíme. No. Super, jo. Tak tady diváci píšou, že i v jižním Německu se také zdraví Grüß Gott. Ano, určitě. Ano, jako ano. No. Ale abychom se vyvázali z takových věcí, jako třeba yoga nebo astrologie od ďábla. Jo? Takže tam pozor na tyhle ty jako přesvědčení od katolické církve. Mm-hmm.
Ano, ano, to, no, to bych mohla vyprávět. No. Jasně. A taky třeba ano. Budeš vyprávět tady tohle. Já no. si myslím, že bychom mohli udělat ještě jeden pořad třeba i v rámci té vědomé turistiky no, a soustředit ano, se jenom na tu Indii, jo? Třeba ano, jenom na 30-40 minut, ale... Jo, určitě, s radostí, s obrovskou radostí, no, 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 no. I třeba pro podporu toho, aby si sestavila další skupinu a jela si tam znova, protože oduševňovat tady náš prostor, to je to, co my máme za úkol. Prosvítit určitě, hmotu. Určitě, takže... určitě. No a já třeba i to Bulharsko, že jo, je dostupnější. Jo, teď tam zrovna vlastně chystáme, už vyhlásíme brzo cestu s Martinkou Bártovou, takovou kněžkou slovanskou a budeme tam pracovat s ženami a tam jsou taky fantastické místa, že trácká civilizace, tak to jen tak, že taky přesně. Se to... Taky další, že jo, možnost. Určitě velmi, velmi ráda to putování, to poutě takové, ta práce s těmi místy, to je prostě moje velká, no jak to říct, velká radost. No, no to naše taky, tak to je perfektní, tak no. To my se rádi staneme mediálním partnerem tady těch vašich cest a podpoříme je i u nás na našich sociálních sítích, protože to je pecka a už mi jde zase mráz po celém těle, protože to Bulharsko, to je mazec, jednak tam je tradice Babi Vangy a zároveň tam je prostě spousta zajímavých věcí a ta trácká civilizace dokonce tady byla, i jsme natáčeli takovej zajímavý pořad o tom, že tam někde je hrob bohyně Hatshepsut. Takže tam má být někde. Bastet, bohyně Bastet. Ne, Bastet. No, jo, no, je, Bastet. Ano. O tom mluvila jedna paní numeroložka, je to paní Marcela, teď nevím, jak se jmenuje dál. Jsme s ní točili, ano. No, vidíš, tak to jsem viděla a samozřejmě tam taky hodlám podívat. Někdy ale ono, je to nebyla. Strašně blbě se to hledá, jako jo, je potřeba to fakt jako no, hledat. No, ale podle toho videa věřím, že by se mi to nějak postupně podařilo. No, je to jako mimo. Úžasný, protože to je, tam je spousta míst, kde téměř nevkročí lidská noha. A to též teda v Rumunsku, to je vlastně obrovský území, hory, něco jako naše Beskydy, třeba nebo prostě nějaký Jeseníky, nebo tohle, jako Karpaty. A tam jako to je úplně panenská příroda, jo. A přitom je to taky tady, co by kamenem dohodil v Evropě, ano. Takže krása. Tak jo, tak to se budu těšit a potěšit diváky pozvat na nějaké tvoje akce, nebo co ty vlastně teďkon děláš, nebo co chystáš. Ano, no tak za prvý bude ta cesta, ještě teda nemohu dát někde odkaz, ale už teď ponovu, jestli nějak sledujete třeba mě na Facebooku nebo na YouTubeku, Zprávy z nebe, si můžete dát do odběru, tak tam, pokud vás to zajímá, tak tam to dám do nějakého buď příspěvku, nebo budu o tom mluvit vždycky v tom videu, že to, ta cesta bude v červnu, bylo by to v červnu. A zatím je jedna cesta pro ženy, uvidíme, možná bude i pro muže, nebo smíšená. Tak to je z cestovatelských, pak na podzim možná se vydáme k hoře Kailáš, už se vypadá, že se to otevřelo. To je velký projekt a ten taky teprve budu vyhlašovat to datum a tak. A jinak ještě mám rozjetý, ale teprve začíná kurz astrologie pro mírně pokročilé, taková astrologická střední. Takže vřele zvu, taky najdete na webu nebo nějaký, prostě dám odkaz a to je každou sobotu jednou za měsíc tady u mě doma, takovém jako prostě domácím prostředí si probíráme tranzity planet. Jo, chce to mít aspoň nějaké základy, trošku ty je úplně nejjednodušší. No, tak to je asi takový. Jo, pak je taky samozřejmě, můžete si zakoupit kurz astrologie, videokurs struktura zvěrokruhu, nebo přednášku o sedmi jemně hmotných tělech, to vřele doporučuji, to je unikátní metoda právě z Ruska, jak se ta těla nakládají na zvěrokruh. Jo, je to asi za 770 korun a asi tak, já nevím, 2 hodiny nebo hodinu a půl, jo, a stačí k tomu zase mít aspoň nějaké povědomí o těch znameních. A takže to jsou takové teďko ty, no, nějaké ty produkty, co začínám vytvářet. No, tak jako a jinak teda ty Zprávy z nebe, nebo můžete si dát do newsletter, si nechat posílat a dozvíte se včas o všem, co podnikám. Tak to je ideální a samozřejmě taky, nevím, jestli si to říkala, že nabízíš i individuální horoskopy vypracování určitě, jo, že? Tak to už, no, to se rozumí samo sebou, ale samozřejmě ano, děkuji za připomenutí. Určitě to je ten denní chleba a můžu ty horoskopy přes léto je budu i nahrávat, takže to nebude závislé na nějakém setkání a jinak můžete buď ke mně přijít domů nebo na dálku po Skypeu a tak. Zatím tam mám nejbližší termíny někdy
v květnu a pak asi až na podzim, no, že přes léto zřejmě budu cestovat, takže, ale není problém si to nechat, ten horoskop třeba nahrát. No, tak. Fantastický. Takže v tom věřím, že se napojím dobře. No tak super. Tak jo, tak já ti převelice děkuji, že jsi tady s náma dneska byla. Určitě se nevidíme naposled, určitě natočíme další zajímavé povídání. Jsem ráda, že jsem v tobě našla i někoho, kdo, koho zajímají tady tyhle ty záhady a odhalování té tajemné minulosti nejen planety Země. Pozor. Ano, ano. Takže jo, takže super. No a já ti tedy přeju, ať se tvoje dílo daří a taky se loučíme s diváky. Mějte se krásně a nechť tedy tyto tranzity jsou vám k duhu a Šivova noc je za námi, ale před námi je tedy teďka tady to seskupení planet a pojďme to pěkně uchopit. Tak měj se krásně, ahoj. Taky, taky a vy, taky. Zdravím diváky, přeju nádherné prožitky tady té doby bláznů a požehnání mnoha a milost a ať se daří, ať to proudí síla a láska. Namaste. Super. Tak jo. Ahoj, měj se krásně, diváci, loučíme se s vámi, mějte se také krásně a nechť vás provází síla vědomého tvůrce.